šáku. No pojďte. Tak, beretka a její nové obydlí. Teď jsme na návštěvě u kovárů a jejich pěkné zahradě. A tohle to je ta droboť. A jeden z nich tady bude mít domov. Pokusím se ho najít. Je to ten s tím zeleným obojkem. Je to beretka. Tam pod tím křovím. Zkusíme ji najít. Ano, tady je. Tady je ten lumpík. Ano, to je ona. Nechceš, ty chceš být tady, tak pojď. Hop, já ti pomůžu, hop. No, pomalu, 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 ať nežuchnete na čumík. Ať nežuchnete na čumík. No, pomalu musíte, musíte. A to jsou sourozenci a první seznamování s novým prostředím. No, tady je pán domů, momentálně marodí. Byl nešikovnej, spadl ze žebříku. Panička. Ona mi zakázala sice záznam, ale to mě to nedá, já musím přiblížit. A prý, že není fotogenická. Ejza, má strach u kytky, to ještě neví, že to tady bude pěkně zdemolovaný za čas. Kerej, no to mu nevadí. Tam zničili kocouři, takže... Mají tady kocoury, já si myslím, že za půl roku možná budou bez kocourů. Jestli bude po mamince, beretka po mamince, tak tu kočka nebude. Ani v okolí. A paní chovatelka. Paní chovatelka zrovna telefonuje, máchá rukama, což je jejím zvykem. Ona jinak mluvit neumí. Hele, jde za tou Jitkou. Na pět. No, pěkná zahrádka, uvidíme za čas, jak to bude vypadat. Sem tam hovínko, sem tam jamka. No, uvidíme. Dej si ho.